cože? Bylo to úplně boží. No a my jsme tam prostě přijeli na špatný čas. Velmi fresh banán. To byla chálka. Já vám normálně tady musím ukázat jednu extrémně nechutnou fotku. Nazdárek párek, dobrý den, vítejte u dalšího videjka. Dneska to bude jen taková oddychovka, kde se jenom namaluju a zazpomínáme si na nějaké věci z dětství. V průběhu, co jsem stříhala tohle video, tak jsem si vzpomněla na hodně dalších věcí, jako jsou kostíci a prostě celkově mi toho jako v hlavě naskočilo víc. Každopádně to bychom si nechali třeba na nějaký další díl. Takže pokud se nudíte nebo potřebujete jenom něco do pozadí, tak je to ideální volba a jdeme na to. Jak už jsem říkala, tohle video spojím s tím, že si musím udělat make-up a pak budu natáčet další video. Zatím mám teda nakrémovaný obličej a jdu si dát krém na svoji akné pleť. Je to prostě tónovaná krém pasta k ošetřování aknózní a citlivé pleti. Jestli to pomáhá, nevím, nemyslím si, nevadí. Každopádně nevím, čím bych začala. Já prostě často vzpomínám na věci, které byly, ale už nejsou. Nejvíc se vždycky jakoby pozastavím nad chipsama, protože dřív, když jsem chodila ještě na základku, když jsem byla ještě prostě jako děcko, tak jsme si pořád chodili kupovat chipsy na benzinu. Každopádně prostě jsou určité příchutě, které byly a byly dobrý, ale už nejsou. Já teda určitě tady nemám všechny příchutě, ale spíš ty, které chybí mě. A ocenila bych, kdyby se vrátili. Takže já nevím, začala bych chipsama Super Penne. Pane bože, já nevím, jestli si to pamatujete. Ale byly to prostě chipsy s příchutí paprikou a rajčete. A na mě v tu dobu byly strašně pálivý. Takže vždycky, když jsem je jedla, nebo když jsme si je koupili s kamarádama, tak já jsem třeba mohla sníst jenom 2-3 ty prostě penéčka a to bylo konec, to prostě tím končilo. Mě z toho pak palila tlama, takže prostě jsem si ani nevychutnala a neužila. A teď zpětně, když si vzpomenu na tu chuť, tak bych to úplně zežrala. No, teď už je bohužel pozdě. Když tak mi můžete do komentáře psát, jestli si tyhle věci taky pamatujete, jestli jste je jedli a jestli vám třeba chybí. A jestli vás napadne třeba něco jiného, tak se taky můžete podělit v komentářích a můžeme třeba udělat pak další díl. No, takže tyhle ty chipsy, to byla chálka. Každopádně od Bohemia Chips tu mám další příchuť. Mám tady jakoby dvě podobné. První je teda pečené kuře. Ty kokose si úplně vybavuju ty chutě, mám z toho brutální hlad. Každopádně tyhle chipsiky byly velmi specifický, ale sakra dobrý. A už prostě nefungují. Už prostě neexistují a mě to padí, já je chci. A tou druhou příchutí podobnou je grilované masíčko. Já jsem teda měla radši to kuře, ale jakože prostě chipsy s příchutí masa, to je chálka, kde byl. Prostě proč to není už? Tell me, proč? A ještě si moc dobře vzpomínám na příchuť, která byla myslím kečup tatarka. Úplně si vybavuju, jak vypadal ten pytlík. U těchto chipsů si teda asi pak jako nepamatuju chuť, každopádně udělala bych taste test po letech. Udělala bych ty kokos. Jo, ale tak teďka, ty vole. Pamatujete si ještě, jak dělali kdysi lejsky, jak to byly prostě tyčinky úplně tenoučké, dlouhé, krátké, prostě různé. A potom udělali teďka, co jsou ty, takový ty, prostě takový ty hranoly, jakoby, chápete, ne? No prostě změnili tvar kečupových lejsek. Moje srdce truchlilo, protože já nevím, jako já mám za to, že si to pamatuju prostě dobře, jo. Ale já si pamatuju, že mi to prostě extrémně přestalo chutnat tím, jak změnili ten tvar. A já už nevím, jestli změnili tím tvarem i jako třeba recepturu nebo něco. Každopádně vím, že moje srdce úplně truchlilo, protože prostě to byly moje nejoblíbenější chipsy. A zase mi začaly chutnat, jo, takže já nevím. Ale prostě, úplně si pamatuju, jak se doprodávaly ty předchozí. To byla taková chálka, mi přišly víc kečupový, prostě víc kvalitní, dobrý, prostě. Já bych to strašně chtěla.
chtěla. Já nevím, proč jsem se rozhodla natočit tohle video, ale vím, že se u toho třeba mega naseru, protože hej, give it to me, ok, já chci své starý chipsy. Tak to by bylo asi k chipsům všechno. Jestli ještě si pamatujete nějakou příchuť, tak mi můžete určitě napsat dolů. A další věc, na kterou velmi, velmi vzpomínám, jsou různé hračky. A já jsem úplně milovala. Ježíš, já jsem úplně milovala zublíky. Nevím, jestli se to třeba ještě vyrábí, možná jo. Každopádně, kdo nevíte, tak jsou to, je to prostě taková kulička, nebo jako nemusí být taková, může být třeba, já jsem měla i miminka. A bylo to prostě, měla to různou velikost a byla to prostě kulička a když se dotkla magnetu, tak se z toho udělalo třeba zvířátko nebo prostě nějaká, prostě z té kuličky vyskočily ouška a bylo z toho prostě stvořeníčko. Bylo to úplně boží, já jsem měla i, to nebyl jako domeček, ale bylo to se skluzavkou. A když ta kulička sjela po té skluzavce, tak se zatočila, jela dolů, tak dole byl magnet. A jak ta kulička dojela ten magnet, tak vyskočila a stalo se z ní prostě fucking růžový zvířátko. A to bylo luxusní. To bylo luxusní. Pane bože, já si to chci koupit. Hej, já to potřebuju. Ve mě to úplně vzbouzí nostalgii a všechno úplně... Tu krásu, prostě hračky, jupí, nádhera. Pak ještě byly ty pečopáci, že jo? Ty asi ještě jsou, těžko říct. A já mám pocit, že jsem nikdy žádnýho neměla, protože mě to nějak nebralo. Já jsem prostě milovala zublíky a ti byly prostě luxusní. Pečopáci, to je taky téma samo o sobě. Já jsem si teďka úplně vzpomněla, jak jsem mluvila o těch pečopácích a o těch zublících. Tak jsem si vzpomněla na gormity, panebože, pamatujete si gormity? To bylo úplně boží. To jsem si teď tak vzpomněla, tak jsem chtěla, ať si taky vzpomenete a ať si taky co vzpomínáte. Jdem dál. Máme teda zakorektorováno, dáme pudr a teďka bych se přesunula k různým sběratelským věcem z obchodu. A nevím, čím začít. Tohle je moje srdcovka, já to úplně miluju. Já jsem z toho brutálně nahypovaná, já se omlouvám, ale to je prostě luxus. No tak začneme třeba sběratelskýma knížkama. Teďka mi, prosím vás, všichni musíte říct, že jste to sbírali taky, protože jinak se odstřelím do vesmíru. Jo, začneme třeba... To by si byla knížka z Alberta a jmenovalo se to Mluvení se zvířátky. Ono jich bylo, myslím, víc, ale já vám tady dám obrázek. Byla taková hnědá knížka, byl tam nějaký žlutý panák, prostě chlap, jako Albert. A podle mě to byly dvě knížky. A sbírali se tam kartičky za nákupy. A ty kartičky byly úplně special v tom, že některé byly prostě obyčejné, některé byly lesklé a některé smrděly jako to zvíře. A já si doteď pamatuju, já to teď úplně cítím v nose, jak ta jedna kartička smrdila úplně extrémním způsobem, ty vole. A pak ještě tam, myslím, byly kartičky, co měly jakoby kůži toho zvířete. Ne jako pravou kůži toho zvířete, ale jako prostě bylo to na dotyk. To k tomu ještě mělo takový bílej přístroj. A když jste tím projeli tu kartičku, tak to začalo dělat zvuk toho zvířete na tom obrázku. A to je prostě geniální. Já to potřebuju. My jsme to právě s bráchou měli úplně všechno, tady ty chujoviny z těch obchodů, ale už to nemáme prostě a mě to teď zpětně prostě štve, že se to povyhazovalo. Každopádně teď použiju tuhle paletku od Revolutionu za 130 korun a je fakt skvělá. Máte tam bronzer, tvářenku i rozesňovač, takhle hezky v jednom a má to fakt hezký odstíny. Tak a my pokračujeme dále. A pak se ještě v Albertu sbírali šmoulové takové kartičky. Já mám pocit, že ty kartičky byly takový docela pevný, že byly možná i plastový, ale těžko říct, já už si to moc nepamatuju. Bylo tam k tomu album, jakoby ve tvaru té jejich houby, kde bydlí. Já si pamatuju, že u nás v Albertu byla akce, že jakoby ti děcka, ti sběratelé těch kartiček, se tam dají prostě srazík a ty kartičky si budou měnit mezi sebou podle toho prostě, že když už máš jednu kartičku dvakrát, tak ji vymění s někým, kdo má tu, kterou nemáš ty prostě. Já si tam chci prostě, protože jich mám hrozně moc jako dvakrát a některý mi chybí, že ano. No a my jsme tam prostě přijeli na špatný čas a byl tam jeden jediný poslední kluk a
Já si tak matně jako vzpomínám, že jsme si changeli jednu kartičku, ale já mám pocit, že on už tu moji měl, ale že mi ji jako changenul, abych jako nebyla smutná. No. Jo, chápete? Proč jsme tam přijeli pozdě prostě? My jsme, já nevím, já to fakt nechápu. A je mi úplně trapně, když si na to vzpomenu. Teďka jsem si vzpomněla na stykýzáky z Lidlu. A doteď si pamatuju, jak jsme s bráchou měli plné oběty balení, teda oběty Alba. To první byla normálně taková čtvercová krabica a myslím, že na druhé straně, nebo na víčku, nebo na něčem, měla herní desku, kde jste s těma stykýzákama mohli hrát prostě hru. A my jsme měli úplně, ale úplně všechny. Druhý album byla Ponorka a to jsme taky, myslím, měli celý. Mám takový blbý pocit, že už to asi nemáme, ale... Ale v té době jsme měli všechny. Každopádně teďka v Lidlu mají další, nevím už kolikátou jako sérii toho mají. Každopádně já jsem byla teď nedávno na tetování a byli jsme předtím v Lidlu, aby jsme si koupili pití. A já jsem tam viděla stykýzáky, tak jsem si je koupila, jo. Čím to mě to ladí z nechtama, ty kokos. Já se schválně musím podívat, kolik už je těch stykýzáků. Vypadám jak Marfuša. Já tady úplně zasněně vzpomínám na stykýzáky a na chujoviny z obchodu a mezi tím se tady namaluje jak Marfuša. Teď jdu teda na obočí, na to používám Catrice tušku v odstínu 0,30. Udělám si obočí a pak se kouknu teda, kolik už mají těch stykýzáků, to mě totiž fakt zajímá. Aha, toho panáka, co jsem odhodila, tak to se jmenuje prosím pěkně Líza. A je to nějaká sticky z Happy Home. Jo, takže tohle bylo teď, to už skončilo. Sikuky. Co to je? Já jsem v tom úplně mega ztracená, ale mě to zajímá. To si děláš kozy, ne? Já nevím, jestli to je jako i v Česku. Jestli v Česku byly všechny tady tyhle sty. A to mi říkejte, že byly aj šmoulí. Jo, ty kokos! Jak jsem říkala, že tam byla nějaká ta herní deska, tak to bylo jakoby takhle. Že tam byl album a k tomu byla ta herní deska. To si úplně pamatuju. Posunula bych se od Lidlu hodně daleko, protože jinak tady zešilím ze stykýzáků. Každopádně obchod, který jsme zatím vynechali, byla. A v Bile vždycky měli plyšáky. Prostě od té doby, co to tam tak nějak začalo, tak tam mají plyšáky furt a jakože hrozně moc jako už toho vystřídali. Každopádně já si pamatuju dvě kolekce, které jsem sbírala. A první bylo teda Plish Band, což byla prostě kapela zvířat. Ježišmarja. Já si teď teda namaluju pusu Essence tuškou v odstínu Happy, protože jsme velmi happy. Každopádně tady k těm plyšákům si asi nic moc jako nepamatuju. Teďka tam dám lesk od Essence, velmi fresh banán. No, každopádně plyšáci mého srdce jsou super osma, luxus. Hoši, reálně nebyla lepší kolekce než Super 8. Já si to normálně musím vygooglit, protože já mám pocit, že byly dvě Super 8. Cože? Tak dokonce tři Super 8. Mám mega málo místa v mobilu, takže rychle si namaluju oči. Rychle si dám černou tušku do toto, do voka prostě. Každopádně Super 8 jsou teda prý tři. Byla tam jahoda, která se jmenovala Vanessa Rozkošná. A ještě k tomu měla dvě S, jako já prostě. Takže jahodu jsem měla, já vám normálně tady musím ukázat jednu extrémně nechutnou fotku. Ale prostě musím vám ji ukázat. A pak jsem měla houbu a ten se jmenoval, myslím, Hinek Houbíny. Jo, takže luxus. No a co bylo na téhle kolekci nejlepší? Takže to mělo DVDčko. Každopádně ta pohádka měla pár dílů. A bylo to prostě o té Super 8 a myslím, že to bylo, že Super 8 2 zachránil Super 8 1. Nevím, prostě bylo to skvělý, my jsme na to s bráchou koukali furt. Tak tohle byla znělka k té pohádce prostě. To rána si seržant Šupka trochu přispal. Zdal se mu krásný. Na to se podívejte, je to fakt skvělý. Ne, je to třeba mega shit, je to prostě animovaný pozadí a jsou tam fucking plyšáci. Chápete, ne?
je to shit. Tohle každopádně byly věci, na které jsem si vzpomněla takhle z fleku. Určitě o hodně víc věcí, ať už jsou to ty chipsy, nebo nějaké jiné chálky, nebo právě nějaké takové sběratelské blbosti, nebo třeba jak jsme sbírávali pokémony a tak. Určitě je toho prostě hrozně moc. Takže pokud si na něco vzpomínáte, tak mi to určitě napište dolů do komentáře. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, bylo takový oddechový, jenom prostě načílek, pohodička, klídeček. Takže to by bylo všechno, já děkuju, že jste dokoukali až sem, i když jsem mluvila brutální chujoviny a měla jsem radost z hraček. Ale prostě ráda vzpomínám na věci, co byly dřív, protože dřív bylo všechno hezký, když jsme byli děcka. Mějte se krásně, uvidíme se u dalšího videa a pokud se třeba nudíte, tak můžete kouknout na můj profil a pustit si nějaké další video. Nezapomeňte dát odběr a podpořit mě lajkem a komentářem. To je všechno, mějte se krásně a ahoj!